Cestující. Mezistátní zvláštní vlak číslo 10 společnosti Zababa ve směru Kolín, Přelouč, Ústí nad Orlicí, Ústí nad Orlicí město, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Brodek u Přerova, Přerov, Suché Dol nad Odrou, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Moson Magyarovár, Gier, Deva, Arad, Alba i Julia, Medias a Sinaia pravidelný odjezd v 1 hodina 1 minuta.